Dobrý den, vážení diváci. Dnes jsem ve své talk show v poněkud netradiční roli. A to, že mě bude zpovídat moje kamarádka a zároveň kolegyně Eva Filipová, odbornice na společenské chování. Ahoj, Evi. Ahoj. Já vím, že ptát se na anti-aging je složité, protože upřímně řečeno jsem zjistila, přestože to je slovo, které je velmi často používané, že mnoho lidí on neví vlastně, o co jde. To máš, Jana, úplnou pravdu. Protože ty jsi odbornice na anti-aging, řekni mi prosím tě vůbec, co to znamená? Tak doslovný překlad je vlastně anti-aging, boj proti stárnutí, a to si myslím, že vlastně protože stárneme už tím, že jsme se narodili od kolébky, tak se dá říci, že je to téma pro každého z diváků i bez ohledu na věk. A zároveň myslím, že anti-aging nebo boj proti stárnutí se dnes týká nejen žen, ale i mužů. No Jani, ale přece anti-aging má nějaké asi svoje zásady, tak co bys mi třeba řekla, abych dodržovala? Já, a to jsem nevymyslela, protože já čerpám ze zahraniční literatury a zároveň teda jsem studovala dlouho tady tento obor v zahraničí a chci říct, že v tomto směru asi, a to není žádné tajemství nebo novinka, jsou nejdál v Americe. Jsem v New Yorku absolvovala několik kurzů, seminářů proti stárnutí, právě anti-agingových kurzů. A je to vlastně boj a vlastně komplex bodů, které by člověk měl dodržovat ve svém životě tak, aby tomu stárnutí, předčasnému stárnutí aspoň zabránil, zamezil, zastavil ho. No ale já o tobě taky vím, že jsi byla velmi dlouho na Velikonočním ostrovu a já o Velikonočním ostrovu jsem se dozvěděla, že to je ostrov nabitý energií. Tak tam si určitě taky nějaké zkušenosti získala. Tak co třeba bys nám řekla, co je takového úplně nejdůležitějšího, abychom vypadali zdravě a úžasně a sebevědomě a krásně? Je pravda, že se mě hodně lidí ptá, proč kombinace Velikonoční ostrov Polynésie a Severní Amerika, nebo jak jsem zmínila, tedy ty Spojené státy a hlavní centrum, samozřejmě New York a Los Angeles. Je to o tom, že i nejen já, ale samozřejmě světoví odborníci se vracejí právě k prapůvodu starých bylin, životního stylu, jak o tom mluvíš. A já jsem na tom Velikonočním ostrově teprve v praxi, co jsem studovala, mohla vidět, jak skutečně funguje ta příroda, ty přírodní látky, které vlastně čerpají z dávné minulosti a moudrosti starých indiánů, především tedy indiánů v Peru, v Chile, Májů, samozřejmě tato jména jako Aztékové, Inkové jsou všem známá, ale mnoho lidí třeba nezná indiány Mapuche. A indiáni Mapuche třeba, když se mě ptáš, tak mají jeden vzácný lék, je to vlastně dar, co doporučuji všem divákům, a to je tajemná rostlina svým způsobem, jmenuje se maki. A tato rostlina je vlastně momentálně podle všech výzkumů právě ze Spojených států rostlinou, která je největším antioxidantem na světě. Takže by stačilo, kdybych jedla denně jednu lžičku v nějaké podobě, lžičku maki, to ale myslím, že by bylo bezvadný, to by jsme byli všechny hned krásný, ale myslím, že to bude mít ještě nějaký háček, že to bude mít víc zásad. Tak víš dobře, že já vždycky říkám, že dobrý je začít s čímkoliv, protože vždycky, když člověk si uvědomí, že musí pro sebe něco udělat a změní svůj životní rytmus, svůj životní styl, tak může začít i tou jednou žičkou toho maki. Doporučuji, abych teda na začátek, když konkrétně k maki, aspoň 3 žičky ráno, poledne a večer. Ale jak říkám, já jsem shrnula všechno do takových 10 bodů. Těch 10 bodů se nazývá 10 tajemství mládí, zdraví a krásy. A víceméně, když dělám individuální konzultace i na našich společných seminářích, tak se posluchači vlastně uvědomují, že spousta věcí, které už znají, ale nedodržují je. A těch 10 tajemství spočívá právě, jak jsi říkala, v antioxidantech, v dodržování určitého zdravého životního stylu, sportu. Samozřejmě je to také zároveň i spousta věcí, které spolupracujeme s lékaři, ale je to i způsob, jakým způsobem člověk myslí. To znamená,
ta energie, o které jsem mluvila, která je všude přítomná a hlavně na tom velikonočním ostrově vlastně jsem se toho naučila, je důležité využívat tuto energii a působit na celý svůj život, na svůj mysl a tou energii vlastně působit. No, ale já o tobě vím, že máš určité takové finty, něco, co vždycky mě radíš, tak ale to asi divákům teď neprozradíš, jak tě znám, ale aspoň jednu takovou malinkou věc, kterou by si teď mohli třeba říct divačky u televize, tak teď tohle to je ono a teď začnu, tak jednu jedinou nám prozrad a ty ostatní, ty už potom nám řekneš někde jinde. Máš pravdu v tom, že nechce se mi prozrazovat všechno, a to ne proto, že bych chtěla říct ano, tak necháme si to a přijďte na naše semináře, na které vás stejně samozřejmě tímto zvu, protože s Evou ty společné semináře pořádáme už dlouho a úspěšně. Ale chci říct, že to téma je naprosto široké natolik, že bych tady byla asi dneska jak Šehrezáda, ale vrátím se k tomu pozitivnímu myšlení. A tím bych asi tady tu oblast dokončila. Moje zásada a můj tajný recept je, pokud člověk myslí pozitivně a rozhodne se tím pádem i pozitivně, to už je samotné rozhodnutí, změnit svůj životní styl, tak vše vychází vlastně z hlavy. A to, jak myslíme, to vlastně ovládá i naše tělo. To určitě, Jani, musím s tebou naprosto souhlasit, protože vždycky, když se rozhodnu něco udělat nebo něco měnit, tak je to vždycky o rozhodnutí. A nejtěžší je právě udělat to samotné rozhodnutí.